Trapná příhoda při pohřbu žehem. Měsíce mají své hřebíky, i jiné planety mají své popelnice. V kolumbáriu první zakopnul Kolumbus. Byly to šrouby, to, co padalo z pece krematoria, možná, že i rohlíky. Když vypadla mastixová kára, bylo jasné, že zesnulý je živ. Proudy vody z hadic přivolaných hasičů uhasily plamen pod rošty této pece na lidi. Když se otevřela dvířka, vyšel ven zachráněný domnělý zesnulý v podobě kačera Donalda. Tak ho načehrál oheň pece. Už to nebyl ten frajer, co ho na háku vtáhli žhnout. Co naděláš? Být živý, to je k nezaplacení. Ale i kdyby naprejt nebylo, tu mušku pod nosem si ohlit nedám. Když jsem málem ve dveřích redakce Revolver Revue porazil milionáře George Soroše, uvědomil jsem si, že to byl první milionář v mém životě, kterého se mohl porazit a vykostit. Mohl bych ho vyměnit za jeptišku, s kterou jsem se vyspal v expresním autobusu Olomouc z Praha v 5.00 ráno. Boromejské čekatelky jeli na setkání se státními činiteli. Černosotňanský mor brzy zatmí baklažánové slunce. Jedna jeptiška seděla vedle mě, usnula, já taky. Spali jsme tedy vedle sebe, vlastně jsme se spolu vyspali. V duchu se mi pedikoval a irumoval. Bylo jí asi 30 let, tehdy jsou jeptišky nejzralější. Jako dužina melounu, nebo dýně, anebo kakodémonická jeskyně, která se pokorně skrývá v horách, aby byla objevena dychtivými prsty smaragdokopa se zlatým zubem místo svědomí. Kdo si v dužině postavil chalupu, kde sídlila protiválečná, válečná i moučná zvířata. Ale já jsem to nebyl. Je to jako důstojník, pověšený na krku klenotníka. V tomto domě se manipuluje s lidmi a dopisy. Vznešené dámy, dříve než si ustřihly vlasy, zasypali je řadou urážek a skořicí. Hlé dopis, připomínající vejce, tak je tak oblí, tvrdý a zářící, se skořápkou z karamelu. Klenotník s vejcem dopisem, zavěšeným na krku. Letargie a její modrá zástěra. Modré tělo vedle ocelové ruky, okno, drát, který vede od těla k tělu. Z poštovní schránky vylétla pravice a zahajlovala. Stříbrné koule nad městem, mlčenlivé rety pianistů, obrovské koště, které smetá miniaturní stíny. Stříkni sem, těla sebou škubají, hlé žádostivé rety, hlé ruce, které trhají kabát ze země koule a oblékají do něj krahujíce. Ocelové tělo vedle modré ruky, minarety, blázen, který kouří jednu cigaretu za druhou a myslí si, že ho opustí hebefrenie, jak mu to poradil ve slabé chvilce profesor Vondráček. Cyklista, který si přeje, aby mu upadly nohy, měděná touha plná těsta troubí do otevřeného břicha na operačním stole. Chirurg strhl kabát spolního strašáka, oblékl si ho, vzal operační stůl na záda a odchází operovat do polí. Samohana Savonaroli. Do noci dráty jdou, snad vyrůstají z břicha, snad z noh. Do noci pece na vápno jdou. Tvůj obličej celá jedna cihla.
Hanuman by se tu nenapil ani mléka. Klouklo srdce mouchy a stichnul kulečníkový sad. Do noci dráty jdou, snad vyrůstají sticha. Čepice ze sladkokyselého nálevu pozorně jedy míchá. Hanuman do noci jde. Čokoláda má peří, u dveří maur s telefonní budkou vraženou do spletence sekvojů. Dech drátů vápno na oukrop splétá, na dveřích vysíjet. Samohana tu bude hned. Savonarola přijde, až kuličník se promění ve kštici Matonyho anděla. Daleko od břitev holičů, daleko od hvězd. Ouna O'Neillová a střelba v Andoře, její otec, byl kataleptik. V noci nás navštěvují holiči a hvězdy. V životě již nepřijmu dopis ciziny. Zjevuje se Aznavour, jehož otec nebyl katolíkos, nýbrž povoláním Armén. Kněz s břitvou ve spovědnici si to lehce vyřídí s každým zpovídaným. Zase tolik krve, zlobí se paní Máry, která občas chodí k svatému Odonovi uklízet, ale pak apaticky poklekne a hadrem utírá, utírá. Staroměstský orloj je dílem břichomluvce. V orloji hrklo. Vylézá z něj odrbaná postava. Je to tulák McEnroe, který přespal v mechanismu. V okénku se ukázal hned po svatém Tadeáši. Proud světla, proud nohavic, elektricky nabarvená ovce. Kus salámu, který rozhoduje o tom, jak budou hluboké řeky a kde umučíme nějakou karbidovou postavu z dějin. Po tuláku McEnroe se v okénku orloje objevil jazyk břichomluvce, přivázaný drátem k břichu. Stádo solí a lamp lunatik vyhrožuje ingoustem moři. Přichází tiše jako plíce v livreji. Ne, to nepřichází lunatik. Uprostřed písku parník, ručník hozený do ringu, kravata chirurga, která se dostala do rány při výkonu. Zašil mu ji tam. A teď sebou cuká a nemůže odejít z operačního sálu. Má ji kolem krku a konec v cizí hrudi. Na konci světa Finister, u tábořice z cikány a ve velkém ohni sodomizovat amébu nebo taky motýla. Miramare. Představovali si, že básník je ten, který mívá vidění. Ale byl to jen Anís, anebo pan Boušek, který právě zabíjel králíka. Přes zamrzlou plochu rybníka, nebo požární nádrže, běží tušky a voskové ovoce. Na hřbitově ve svatém Jánu pod skalou je pohřben hajný smrtka s manželkou paní Smrtkovou. Na zámku Miramare se kutálí živé klobouky na mrtvých hlavách. Ale život, život, ten si do sodovky nachcat nedá. A tím končím.